V současné situaci, kdy je omezen pohyb osob, přibývá hlášení na linku 156, kdy mají lidé starost o své starší příbuzné, kteří žijí sami. Operační pracoviště strážníků momentálně často přijímá žádosti od lidí, kteří žijí mimo město nebo i v zahraničí, a je pro ně obtížné nebo nemožné své příbuzné osobně zkontrolovat, když jim neberou mobilní telefon. Tady je jeden konkrétní případ za všechny. Výjezdová hlídka dostává pokyn o kontrolu seniorky, dcera žije mimo město a má obavu o svou matku, jejíž telefon je už 3 dny nedostupný. Strážníci berou takovéto oznámení velice vážně a okamžitě vyjíždějí do místa bydliště seniorů a kontrolují, zda jsou v pořádku. Hlídka vyráží na určenou adresu a snaží se paní kontaktovat. Dveře jsou však zavřené a na klepání ani zvonění nikdo nereaguje. Strážníci zvoní na sousedy a zjišťují, jestli svou sousedku v posledních dnech viděli, případně jestli někdo nemá svěřený náhradní klíče. Všichni osloveni říkají, že nikoli. Strážníci znovu kontaktují dceru a zjišťují, jaké jsou možnosti získání náhradních klíčů. Bohužel ani dcera klíče nemá. Jak se tedy do bytu dostat? Strážník prověřuje i možnost vstupu do bytu přes balkon, ale bohužel ten je zavřený jako zimní zahrada. Od dcery přichází povolení ke vstupu do bytu. Na místo je povolána policie České republiky. Policisté prověřují všechny dostupné informace a o technickou pomoc žádají hasiče. Atmosféra na místě už je napjatá. Ve chvíli, kdy do budovy vstupují hasiči, dostávají policisté informaci z operačního pracoviště, že je žena v pořádku a vrací se domů od své kamarádky. Doslova na poslední chvíli. Překvapená žena strážníkům a policistům sděluje, že se jí rozbil mobilní telefon. Strážníci ženu poučili o dalším postupu a doporučili předání náhradních klíčů dceři, případně někomu známému, aby se podobná situace neopakovala.